Čau, vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach a tohle to jsou první minuty ze hry Guardians of the Galaxy, neboli Strážci galaxie, tak jak je známe z filmu. Takhle, ono to není úplně jako z filmu, protože ty charaktery, za který teda budete hrát, tak Square Enix teda udělal jinak, není to podle filmové předlohy. Nicméně z toho prostředí to je udělaný, některý ty charaktery samozřejmě jsou stejný, jako je Groot a tak dále, to je celkem jasný. Ale Quill je rozhodně jiný, Gamora je jiná, prostě vypadá jinak, ale to nám vůbec nevadí, spíš se to jakoby podobá do té komiksové podoby. Nicméně, jak říkám, s tím filmem to nemá zas tak až co dočinění. Tak, já už si to tady teda nastavím, ovládání v podstatě nechám takový, jaký je. A jdeme na to, jsem na to zvědavej, hrozně jsem se na to těšil, na tuhle tu hru. Square Enix to je taková, myslím si, záruka dobrý kvality, no tak jako to je super. Hele, zatím ta grafika jako je boží. To vypadá luxusně. Vy teda koukáte na Full HD stream, já to mám puštěný ve 4K a vypadá to jako monstrózně. Fakt jako monstrózně. Jo, co to je za tu za vilu, to vypadá, jak kdyby tady bydlel Superman. A to mi trošku neštimuje do Strážců galaxie. Aha, jsem asi já? Ty vole, to vypadá hustě. OK. Star-Lord, aha. To vypadá, že jsem mladý. Že jsem ještě mladý Star-Lord. Zvednout se teda nemůžu, ale můžu pohybovat hlavou, takže si to asi můžu prohlížet. Můžu tu obálku obrátit, OK. Ha, to je hustá partička. Jo, to jsem já. To je Star-Lord. Super. Z pohledu první osoby, to si myslím, že je úplně naposled z pohledu první osoby v té hře, kdy budu moc možnost teda to zahrát, já to položím. Tak hele, Rolling Stones. Star-Lord zase, hustý, super. Jinak ta hra je samozřejmě z pohledu třetí osoby, není to teda z pohledu první osoby, ale ať si kdo to bude, asi máma. Tyhle, ta grafika je brutál, to je fakt pěkný. Takhle jsem si to tak nějak představoval z těch videí, takže za mě určitě palec nahoru za grafiku, to je prostě super, to je nádhera. A jinak, my si dneska podíváme zhruba na nějakých 40 minut hraní, aby jsme trošičku něco odehráli, takže si myslím, že zas tak moc to spoilovat nebudem. Ale co nás určitě zajímá, na to jsem zvědavej, trošičku se toho teda bojím, ale doufám, že to bude v pořádku, tak je ovládání, aby se ta hra dobře ovládala, protože to, jak vypadá, to už víme. To je prostě super, to je pecka. Ale teďka je teda otázka, jak se to ještě bude ovládat, no. Co se příběhu týče, je asi jasný, po kom jdem, že jo? A jdeme po Thanosovi. Tak uvidíme, doufám, že vám z toho příběhu teda moc toho jakoby neprozradím, abych to nějak moc nespoiloval. Ale určitě se podíváme na to, jak se ta hra hraje a co tam vůbec budeme dělat. Mom? Tak. Yeah. To vypadá to fakt brutálně. You said that 15 minutes ago. To je opravdu hezký. To je povedený, to se jim povedlo. No, you wouldn't. Yes, I would. You wouldn't. Yes, I would. Hey, watch the hair. Hustý. Tak dělej, já chci vstát z té postele. You've talked about you leaving your toys on the floor. Na co si šlápla, na figurku, jo? Action figure. More like an action landmine. Stab your foot. I will. Tak vůbec, co to je? Never mind. Gosh. Čují. Hustý. No, to bylo tenkrát, asi když on je teďka teda mladý, tak to musela být nějaká novinka v kinech, ne? Right. První Star Wars. Tak. Už můžu vstát? Jo. Super. Tak vstávej. A?
Ježiši Kriste. Ty vole, co to má za monoklad, ty vole, dobrý moňo, jako. On si dostal někde přes držku. To je hustý. No, tak, se podíváme, jestli tady není něco, nějaký collectible. Tak, Star-Lord, všude má Star-Lord. OK. Proto asi potom později Star-Lord. Tak, tady nic. Co je tohle? Plakát. Enroll. Space. Zase space, všude má space. No, tak to je jasný, potom když vole lítá po vesmíru. Tak, to už jsem si prohlíd, to nechci. Je tady něco, tyba, co bych mohl sebrat? Co tohle? Ty vole, nějaká stará konzole, jistý. Akorát nevím, proč si šlapal na ty gamepady, no ale dobrý. Kosky nic. Co tady, kytara? A tady ještě byl plagát, co to je? Four things. Nevím. Šipky, kytara, zkusíme kytaru, hele, hele. Ty vole, Star-Lord umí, jako, umí. Dobře ty. Ty vole, vypadá hrozně, nech se ostříhat, kámo, ty vole, tohle to je strašný hár. Já vím, že se to dřív nosilo, ty vole, dneska, když někoho takového potkáte, tak vypadá jak exot. Hele, rubiková koska, ty vole. Můžu jí složit. Put away, rotate, no já rotatuju, ale to asi dá se jenom takhle rotate v ruce. Nedá. Tak nic, škoda. Komiks? Ne, kniha. Death Trap. Okay. To se plagát z vesmíru. Oh, co to bylo, ty vole. jsem chytil nějaký jiný, už to nejde, jo. Jsem chytil nějaký pohled, ty vole, brutál. Tak, tohle to nic, tady nic není, co je tohle? A... co to je? To je asi potník, ne? Na ruku, nevím. Zrcadle se podívej, koukni se na sebe do zrcadla, kámo. Jaký máš sestřih, ty vole. Nic, jdeme ven. Tak, díra. Černá tma, co je? What? A? Něco se děje? Ojojši Krista, ty vole. Musel lag. Hustý. Tak ty taky vypadáš jinak než z filmu, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Ty vole, ta grafika je brutál, ty vole, to se mi líbí, to je pecka. Teď už k tomu jenom ten gameplay, ty vole, budu spokojený. The betrayer is ready to begin her mission. She has requested your presence in the cockpit. Tyva, to vypadá fakt dobře. Z toho jsem nadšený, to je super. To je vymazlený. Jinak samozřejmě hra, což už teda vidíte, jak to vypadá, tak ale má podporu pro nový konzole. Takže proto to asi takhle dobře vypadá, že jo. Tak to si vem. Star-Lord, bundičku. Trošku vypadá tyhle jak od Michaela Jacksona z Thrilleru. Tak, hele, další zrcadla, ukaž jak vypadáš, ukaž se, no jo. Ty vole. Zbraně, good. No, jsi fešák, jo. Ty vole. Aha. No, tak dobrý, už můžu jít. Aha, ještě ne, dobře, budeme ještě tasit zbraně, OK. Už můžu jít. Aha, ještě ne, ještě dech, OK. OK. Teď už můžu jít. Jo, už můžu jít. Paráda. Tak ukaž. Ukaž naší loď. Vypadá to dobře. Tak, chapter 1. Oh, Groot, ten je hustej. Ty vole, to vypadá luxusně, kamaráde. To je pecka. Ty vole. To se mám rozhodnout, OK. Spook him.
Out here. Ten Ratchet, ty vole, ten nějaký hustý. Ty mrňavej, ta pecka, ty vole. To je bomba. Kde máš ty svůj brutal gun, ty vole. Tam hlavně vidět, čem hrabe. Super. Tak, co máme tady? Ty vole, ta loď vypadá hustě, to je dobrý bejvák, ty vole. Ah, nazdar. Gamora? No jo. Ona je, oproti filmu je bílá, ale zelená. Místo černý a zelený, už jak to myslím, ne? No, to je jedno, prostě je jiná. Každopádně jí nehraje černoška zelená, ale běloška zelená. Doufám, že to není nic rasistického. Tak. Good, můžu si sednout? Můžu si sednout? Chci si sednout? Můžu si sednout. Ty kráso, tohle to jsem chtěl kámo vždycky řídit, ty vole. Jo, počkáme na ty dva ocásky. Novacore security guard resets every rotation. We want to be in and out before our code expires, or we'll get stranded. Ty vole, jsem zvědavý, co se bude dít. Tak pojďme, hoši, pojďme, kde jste? Už jdou. Tak dělej, veverko, sedni si. Ty vole, ty záda. Jako toho bych se bál, no. A Groot je nejlepší, ty vole, Groot. Jak má ty pače si vzadu jak Predátor, ty vole. To je pecka. To se to vám vejde, frajer. To je hustý, dělej, zapni to, letíme, vole. Tak, co to je? Welcome to Novacorp Security. Kolik jste říkala? 0, 4, 5 a to poslední číslo bylo jak? 3? Info gets in, digits come out. Ne? 0. Jak to bylo dál? 4, 5 a 0451. No. Aha, 1, OK, jsem to přeslech. Tak jdeme. Ukaž, je to správně. Jo. Access granted, tak jedem. Teda letíme. Nejedem, letíme. Tak pojďme. Ty vole, proč letíme zrovna do quarantine zone? Ještě to je samá červená bublina, ty vole. Ty kráso, ale vypadá to fakt jako famózně, sorry, ale jako to vypadá famózně. Ty kráso, jsou ztroskotaný lodě, jo, hustý. Ty vole. To je boží, ale jako je to takový typický prostě na Guardian prostředí, jako no. Tak to je. A samozřejmě ta hra se neodehrává jenom na tomhletom jednom místě, budete po té galaxii trošku cestovat. Nicméně, ty můžu to řídit? Já bych to chtěl řídit. No asi ne. Tady nemůžu dělat nic. Jako bacha, bacha! OK. Nějaký autobus proletěl? Krásno. Tamhle to, co na mě svítí, tak brutálně to slunce, jo? No co to je? Ty vole, to je hustý. To by mě hrozně zajímalo, co to je, ten červený Blivice. Aha. Tohle bereme sebou, jo? Je chudák Groot, ty vole. Ty vole. Ta grafika je fakt super. Fakt super. Mám radost. Tak jdeme na to, já už bych si chtěl zahrát. Pojďme kluci, pojďme. Pojďme na to. Jsem na to fakt zvědavý. Už, kdyby, už. Ty vole, tamhle vzadu, jak mají to květinářství, to je hustý. Ho. Maska, jdem na to. Je on s náma nejde, jo? No, to nevadí.
Jdem ve třech, OK. Hele, jdu na to, určitě jdu na to. Tak, pojďme. Ty vole, to je fakt jako pecka. To vypadá božsky. OK, takže tohle to tady budeme rozmístěvat, jo? Dobroš. Ty máš dva, já mám jeden, tak jdem. Tak ukaž. Wow. To je pecka. Tyva, jako ovládání zatím super, takový intuitivní, jako... Hejbe se to opravdu moc dobře. Tak, není tady něco, co bych mohl sebrat. Pustí, jak se skloním? Jo, on sám, okay. Tak to je dobrý mrdník tohle, kámo. Kam to máme umístit, jako? To nevím. Ty, co tam má tohle ksicht? Tak jdeme. Ačkem, ty vole, to se hejbe super. Ono se to hraje i super. Dobrý. Ty, není tady něco? Je mi 100% jasný, že budu muset hledat. Pozor, já mám ty jeho trysky. To je luxus. Ty vole, to je super. Pojď. Yeah. Good. Tak, kam jsi to šel, prcku? Tadyhle. Tak, tudy má. OK. Tohle přeskočím. Ty vole. Wow. Uf. Pomalu jsem spad, ty vole. Dobrý. V pohodě. Tak, tohle to vemu. Tak, a kudy tudy má, jo? No asi jo. Jinam cesta nevede. Tak, tady. Pomalu. O, co to bylo? Ty vole, jak strčil hlavu do té zdi. No, tak jako. Asi tam ještě jsou nějaký trošičku buggy, ale... Tyhle ty odpovídačky. Tak. Kolik mám na sobě ten. Ten kazeťák, to je super. Ten Walkman. Kdyma ne, tadyhle nahoru. Ty krásu Groot, tak ten to má dobře vychytají. Jasně, tudy má. Ty vole. Dobře. Hustý. Ty vole, co to je, jeden červený blívajs, ty vole. Kudy? Tadyhle, vemu to Turima? Počkej, já se podívám, jestli tady něco není, tyve. Určitě tady bude nějaký collectible nebo něco, co můžu sbírat. To je tutovka, ty vole. Úplně to tady vidím, úplně to cítím, ty vole. Tak Turima asi ne, OK, já to vemu tamhle tou cestou, jak šel Groot. Jo, ono se střílí tímhle, aha. Já jsem si myslel, že když mám dvě bouchačky, že LTčko a RTčko, a ono je to jenom RTčko, on si veme na to... Turima? Ne. Hele, tady něco je na zemi. Co to je? Aha, message. OK. Takže to je první sbírání. Rozumím. Třeba bude ještě něco. On to nevzal teda, on to tam nechal, ale to asi nevadí, stačí přečíst. Tak, tady skok. Yes. Ty vole, hraje se to božsky, ty vole. Počkej, Turima nejdu, já se jdu podívat Turima. Protože tady můžu přeskočit, ty vole. Pojď. Tady něco bude, určitě tady bude nějaká sbíranika. Nic. Tak tudy má. Tady nic není. Že by prd. Aha, ou. Bacha. Jo, já mám střílet do tohohle, jo. Cílej. Jasně, tudy mám. Jo, oni přišli tadyhle. Já jsem to jenom obešel. No, tak oka. Tak, nahoru. Ty, to je úplně hustý zvuk. Co tadyhle to zablívají? Prostřílej. Fuj. Hele, ten vypadá hustě. Jak má ty fousy ještě? Co to je? Aha. On nám tam dal scoreboard, kdo jich se střelí víc, jo, těch blívajzů. OK.
Tak pojď. Ti ukážu, ty vole, jak to se střeluje. Nic není. Taky nic. Tudy má určitě, jasně. Ty vole, to je super. Se mi líbí. Vypadá. Oh. OK, tak jsem to zakřik, ty vole, kde to jsem. Ty krása. Groot. Nemůžu stát? Nic, nemůžu. Tak dobrý hoši, nechte mě tady v klidu. Já dojdu, vole. Já dojdu. Tak objective update. Hele, to si vemu. Aha. Takže sbírám šrot. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Tak, Kryma, jasně. Tyva, hraje se to super, to mám radost. Vypadá to super, hraje se to super, paráda, ty vole. Hele, tady, co to je, tady zase ten Blivajs. To rozstřílim, počkej, jo, já to musím držet, ty vole, já na to mačkám jenom jakože střílim a co to je, co to je? Zase ta message, ne, co to je. Tyva, sport z té strany, nějaký. Náramek. No, dobře. Tady to rozstřílím, Levi's. Je, ty vole, ono se mi to ještě bude přehřívat. Good. Tak nic jiného tady není, ne? Mm-hmm. Tak jdeme. Hm? Tohle to nic nedělá, no? Tak, tady má dolů. Ty vole, budu jízda. Dobrý. Co to je? Fuj, to je hnus. To asi není přátelský. Jo. Jasně, LT zaměřit a pak střílet, jo? OK. Fuj, je po něm. Není po něm, ty vole. Teď je po něm. Dobrý. Tak, kudy ven, ty vole, další šmejt, fuj, jdi ode mě. Tak. Hele, z něj padla energie. To je dobře, ty vole, tamhle jdou další. Jo, já můžu jí mlátit, jo, pojď sem. Pojď sem, já ti natáhnu, dělej, natáhni mě. Oh, ty krása, tlustý, hele, tadyhle další, hele. Drž. Ty vole, to je super, jak nakopává. Dívej mě. Tu máš. A tu máš. Ty kraso, to je super. Ty vole, je pěkně udělaná ta animace, ne jak kope. To je pecka, ty vole. To je Maradona. A, hele, bude. Tak, scoreboard, furt 1-0 vedu. Aha, levelujeme. Takže, co je tady všechno? Žurnál, characters, faction, creatures, places, items, archives a tutorial. A tady zatím můžu teda si jenom měnit vzhled postav. Ježiš, tohle to je hrozný. Nic, nechám si tohle. OK. Peter Quill aka Star-Lord. Tak, kudy jdeme? Vemu to tudy má. Ty vole, to je super tohleto. Tak, co tady? Je tady něco? Nevypadá. Těmahle malýma dírama se asi těžko procpu někam. Jasně, jo, oni tam odsaď přišli, ty blívají ze zelený. Jo, jasně. A nic víc tady není, ne? Tady nemůžu nic dělat jinýho. A nic, tady taky ne, tohleto je cesta zpátky. Jasně. Co tady? Nic. Chápu. Tady nahoru, OK, tady nahoru. Ty vole, to je super, jak to, hele, scrap. Jo, je to scrap. Tak, tady má, to už známe.
riding on your gal pal's mystery monster tip. I hope she's legit. Ty vole, ale hraje se to skvěle, pozor. Tohle to je jako aspirant. Čekej, trust the plan. A tohle to je aspirant jako na jednu z nejlepších her tohohle roku. Pozor, pozor. Ty vole, to chceš, abych potom přešel? To si děláš prdel. No tak to spadnu. To spadnu, kámo. Pojď. Pomalinku, polehonku, zůstaň, co tam letí, jíš ty vole. Dobrý. Odkud to jako přilítlo? Jo, dobrý, už jsem tu. Good. Cože? Spadlo, jo? No tak, dobře. Takže tudy má, no to nepřiletím. Follow the ratchet jako to, sorry. Aha. Guardians mod. X. Dobře ty. Ty vole, kvalitní mosteček. Pozor, pozor, ty vole, neschoď mě, ale jo. Dobrý. Tak jdeme, kluci. Čekej, tohle si vemu, hele, scrap. Teda komponenty, jako basic komponenty. Upgrades available. Do čeho to střílí? Ty vole, ty šmejde, on už má 3? A jo? Ty malej šmejde. Já na to úplně zapomněl. Ty vole, malej mě schodil dolů. Já na to úplně zapomněl. Tak tohle si střelím. Aha. No to nevím. Grute? Jo. Jo. To mě tak napadá, ty vole. Podle mě. Ten scoreboard, jako. Tak za to bude achievement. Že jsem ho porazil. Že jich mám víc. Jenomže já to nikdy nevidím. To chci? Musím ho porazit. Teď jsem si řekl, že ho musím porazit v tomhle. Ale musím to najít. Já to budu hledat, ty vole. Hele, scrap beru. Good. A tak components. Tak asi sem, ne? A, videosekvence. Ty vole, toho musím porazit, ne? To není možný. To musím taky najít, já to chci. Super. Další. Co je jako? To nefunguje, jak jsi to opravil křečku, ty vole. OK, takže budeme hrát na baterku, jo. Někde jako tady mám najít baterii. Aha. Mně se tady... tady je baterka. Activate your... Scan. Good. Mrtvá baterka. Mrtvá baterka. A tadle. Mrtvá baterka. Tak jsem čekal. Dobře, tak nic, děkuju pěkně. Co je tady? Jo, já můžu takhle skenovat i ty ostatní objekty, jo? K čemu mi to bude? Nevím. Ale oskenuju to. Damaged oxygen pump. Aha. Takže to je zničená kyslíková pumpa. Find battery. Já se snažím. Ale nevidím. Čo by to bylo v něčem, ta baterka? Nevím. Co je tohle? Blink missiles. Co tohle? To nejde? Jo, ne. Blink missiles. Co tohle? A v tom asi těžko bude baterka, že jo? Mercury shuttle kompresor. Aha. Taky nic. Ty ve Groote, hledej baterku. A. Jo. Už to vidím, jde to oskenovat? A jde.
asi tohle. Že to skenovat nejde. No, nic, tohle to je na sestřelení a tamhle nahoře je baterka, už ji vidím. Už ji vidím. Ty vole, já to furt chci mačkat, ale já to musím držet na to střílení, no. Tak, ukáž. No jo, to bude v pořádku. Charge battery, já vidíš. Tak, chňapní a jdem. Ty vole, to je super. Tak tohle to mě baví. To je přesně moje krevní skupina tohle. Hrozně se mi líbí ta vyladěnost mezi tím filmovým efektem a tou herní částí, že jakoby to není úplně pitomně tupý, že tam neběhá jak pako, ale je to trošku jakoby s nádechem toho filmového efektu, což je super, to tomu ovládání dává strašně moc. Tak hele, počkej, LB, Groot. Groot a X-ko teda. Jo. Aha. Groot. Blast for... To je dobrý. Jo, on je takhle jakoby... Jo, jasně. On je tím zastavil. To je dobrý. Jdeme kopat. Ty vole, kámo, kopej. Jo. Jich moc. To je hustý, jak kope, to je pecka, ty vole. To je dobrý. Ty vole, sorry Groot, jsem ti kopnul do ksichtu, já ty malej šmejde zelený. Ty vole, nakopni ho. Yes. To je velký fialový šmejde, druhý, třetí, čtvrtý, ty vole, zdehej. Ohoho, pozor, ty vole, Groot jim tam dává, no tak dobře, já jdu taky. Ty vole, ten jim dává dobrý facáky, ty vole. Jo, oni se roztříštili na ty malý zelený, tvář. Aha. Já počkej, je zmasakruju tyhle. Kopni ho. Tak, pustí. Super. Ty vole, to je dobrý. Pojď. Grute, vole, musíš ho trefit, kámo. Super, poslední. Dobrý. Fantastic. Yes. Damage multiplier. No, já myslím, že dobrý, jdeme zpátky k té baterce. Není tady nic jiného, není asi. Jdeme nahoru. Jo, jasně, tak jdeme. Jo, on už to pustil, takže tudy má. Kolik nám jich zbývá? Ještě myslím dva, že jo? Ty vole, zase ty odpovědi. Dáme Pramis. Kolik má Groot? Groot má jednu, já mám jednu. Dobroš. Tu musíme někam umístit, ty vole. Tak jdem dál. Tak hele. 3-1. Pro krysáka. Pro veverčáka. Tak počkej, když mejde. Já si najdu někde tyhle ty blývajzy, abych srovnal skóre, kámo. Já to nikdy nevidím. Ale určitě to tam ještě bude, to by tam nebyl ten countdown. Ty ten robot, to je hustý. On to asi není raketa, ty vole. On to bude nějaký velký robot, řekl. Tak, tudy má. Ty blívajzy nikde nejsou. Jak ho porazím? To chci vyhrát. A? Scrap? Most of them are just scars now anyways. Good. I wasn't even a person to the worst of the Kree's mad scientists. Dobré, kousek. Jo, dobré. A very talkative gun. Tak kudy, tudy má? Yeah, that part was an accident. They tried to fix it a few times. Stihnu. Jo, rozstřílet. The entire facility was... Krása, dobře jsem ho vykostil. Je to bylo v oko, jo? OK, Groote. Groot. Need you to shoot a bridge right into that eye socket. Super. Now, I want to see you do that. Tak, most máme. Ty šmejde, já jsem to věděl, ty vole, já už jsem chtěl vystřelit, ty vole, tamhle ten je můj kámo. Kolik je to, 4-2 pro něj, jo? Ty vole, tady jich je, pojď. Dělej. Střílej. Ty vole, on mi ho vzal, toho taky. To je šmejd, střílej.
Sorry about what? 7-5 pro něj. Je tamhle vevnitř, ty vole, tamhle je vevnitř. To nejde dostřílet, dobře. To vemu kurýma. Hele, teď jsou. Pojď. Bonus má 8, OK. Tady je další, čekej. Přeskočím. Tak, to máš. Tady je další, ty vole, už má 11, jo, si děláš prdel. On to likviduje vevnitř, to je šmejt malý. Kudy, tady nahoru. Oh, bacha. Pořádně vyskoč, ty vole. Pořádně. Ty vole, padám, někam. Polovina života v prdeli, ale jsem tady. Hele. Pojď. Pardon, covid. Ne, já si prdel. Ale tamhle další. Dobrý. Třeba bych ještě nějaký, kolik to je? 16-10, ty vole, 16-11, ty šmejde malej. Nejsou, došli, jsem jako prohrál. Tamhle dole, já jsem to viděl, ne, skoč zpátky. Tady je taky, ty vole. Dělej, sestřel to. Tak, a teďka tenhle pode mnou, tenhle. Ty malá kryso. On mi to vzal, ty vole. Tak to ne. Ty vole, tohle ne, prohraju 17-12, jo. 17-12, kámo. Potřebuji ještě nějaký, nejsou tady? Nejsou. Ty vole. Kam nevyskočím asi. Tady taky nic není. Vyskoč tam. Ne, se na tomhle to neudrží. Tady? Jo, super. Tady nahoru. Good, tady nahoru. Koukám po vás, blivajzi, koukám. Ale nevidím. Ty vole, co je? Dobrý. Jak říkám, trošku buggy tam jsou ještě, ale... To nevadí. Hele, blivaj se. Můj... 17-13. Už se blížím, kamaráde. Počkej, ale to jdu asi zpátky nahoru, ne? Hele, blivaj. Jeden. A druhý. 17-15. Tak počkej. To už tady nejsou. Ty vole, ne. Potřebuji aspoň tři ještě, pojď. Počkej, se podívám tady dozadu. Nic. Ty vole, já to potřebuji vyhrát. Tohle musím vyhrát. Kudy mám jít? Tady se nedá, ne? Tohle nic nedělá. Jo, ty dva odsázci jsou tamhle dole. Přeskočíš to? Mohl bys. Co? No, jdu do toho. Tak. Dobrý. Super. Tak, tady už nic není, no. 17-15. To je blbý. Počkej, musím ještě nějaký najít. Dělej, koukej potom. Počkej, já se podívám. Scrap. Ale blívajzi nikde. Ty jo, ne, já nechci prohrát. Tohle nesmím prohrát. Dobrý. Tady taky nic není, jo. Ty vole. No dobře. Tak umístuju já beacon. Ale ještě má jeden grunt, takže bych ještě mohl najít ty vole nějaký. Uvidíme. Ty vole, už zas koulaři. Tak počkej, LB, raket. Dobře, raket. The Loose Canyon. No a moc jim raket nedali. No dobře. Ty vole vás tu. Pryč. Ty vole, dobře. Aha. To on umí takhle pěstovku i z výskoku, jo? No tak je dobrý. Tu máš. Ty vole, těch tady je. Au.
Ty kráso, co to je? Fuj. Fuj, divota. Ten je nějaký hustý. Ty dobře mu grunt dal, jako ten dává ráno. Au. Ty šmejde. Kopni ho. Au, au. Tu máš. Nazdar. Cože? Kam zmizel? No, dobře, tak jsou tam prostě bugy nějaký ještě, no. Nevadí, tu máš. Nazdar. Ty vole, ale je to luxusní, ty vole. Pojď. Ten Groot, ten je hustej, ty vole. Cože, jo, tak. Jo, takhle, když útočí, tak je u něj ten výkřičník, jo. No, jak tobě nejdu, ty vole. Tak. Jak na něj šlápnul, to je hustý. Teď bych ho mohl nakopnout, ne? Ne, ne, ne. Tu máš do ksichtu. Jo. Ah, dobrý, ty vole, dobrý úskok. Dobrý, fuj, ty kráso. Hustý, tu máš do tlamy. Jo, au, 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 au. Ty vole, Grooté, nandej mu jí. Fuj. Jau, ty vole, jak amazing. Amazing to není, když... Tu máš. Nazdar. Fantastic. A hele, mám první point. Ability point. Můžu si vylepšit nějakou abilitku. Tak se podíváme. Ability points. Access to the Guardian menu. A kde to máme? Tady. Vantage point. Aha. Vylepšeno. Fend the Hammer, Eye of the Hurricane, na to už potřebuji 3 pointy, no tak jo, dobrý, dobrý. Tak jdeme na to, hele, nejsou tady někde blivajzy? Nejsou. To je blbý. Nemůžu ho nechat vyhrát, toho malýho šmejda. Ty vole, kryso. Ty varuj, hele, počkej, já si najdu nějaký, dělej, hledej. Nope. Není nic, ty vole, není nic. Nic, jdeme dál. A, Groote. Třeba most. To je super, tohle. Jsem zvědavý, jak to využiju v těch dalších lokacích, co tam budou. Tak jako ty bývající tady nejsou, jo. Ty vole. Hele, ty malej šmejde, ty běžíš vepředu. A všechny mi vemeš, ty vole, tam nějaký budou. Tamhle vidím, vidím je. Ty vole, rečete. Hele, jak mi je se střelí, ty vole. Co to je? Fuj, utrh se blívajs. Počkej, já jsem chtěl se střelit, ty vole, teď se střelí roket a já jsem druhý. Fuo, ty vole, jak jsi jim jebnul. Hustý. Ty vole, ne? Přežil. To je jasný, ne? Guardian. Ty vole, vypadá to libově. Mám z toho radost. To je pecka. No nic, kluci, jdeme. Jdeme dál. Kde jsou rokety, ty vole? Běrej si to, se střelíš. Kde jsou ty blívají? Tamhle. Ne, nejsou. Ne, jsou pryč. Oni tu nejsou. Jo, tamhle, hele, tamhle. Ty vole, já jsem si jich nevšiml, ne? Jsem slepej. Nazdar. 18, 19. A už jsi druhej, kámo, už jsi druhej. Dělej, běž, kvíle, běž, ty vole, tam budou další a on nás bude chtít předhodit. Počkej, kam běžíš? Počkej na mě, prcku. Ty vole, jak chvátá, on určitě mě chce vzít, ty vole. Dělej, nevidím. Oh. Další rameno, OK. Dobrý. Přešel jsem.
This turbine's right in the way. Gotta get through it. Protáhnu se. Si něco. No to vůbec. Today we are. If we can get it open. Tamhle tou dírou. A tu se asi neprotáhnu já, ne? No jako, protáhl bych se, kdybych chtěl. Ale... Dáme sken. A běž. No. To jsem udělal. Tak. A poslat prcka. Tak běž, veverko, běž. Šup, šup. Šup, šup. No jo, no. Manual override. Team Rocket, we hit a snag. One of our thunder points was covered in resin, so we're gonna fly around and scout another spot. Ha, 1917, kámo, 1917 pro mě. Hele, tam ještě jde. 21, jo, oni byli za sebou dva, kámo. Vidím tě, 22. A ještě by to chtělo něco, ať mám náskok pořádnej, no. 5 bodů stačí, ale... Chtělo bys to ještě pojistit trošku. No, nevidím, už nejsou. Ale už mi to otevřel králík. Ha, moje. Tak, chlapče, to už nedoženeš. To už nedoženeš, ti říkám. Ty vole. To přehřívání mě trošku štve. No, ale co se dá dělat? A mám tě, 24. To už máš blbý. To už nedáš, králíku, to už nedáš. We're back on track. The mining ship ain't too far. Think Groot's already ahead of us? Maybe. Tak, tudy má nahoru. Wow, ty vole, já čumím potom a jdu dolů, bacha, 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 bordel. Druhý bordel. A to chci, to chci, to chci, jo, mám to. Bordel, au, dobře, ale mám to. Bacha, bordel. Teď se mu vzal. Ty krása. Díra, díra, díra. Oh, dobrý, dobře ty. No, dobře. Tak kudy teď? Tak, kačkej. Tudy má nahoru. Jo, tady nahoru. A jako já mám blíz do té lodi, nebo co? Ne, to nevypadá. Jo. Kačkej, tudy mám. Jo. Co to bylo? Ty vole, ne, nemám kam, kam, kam? Tudy má ne. Dobře. Takže znova a lépe. Jo, znova a lépe. Jo, já mám přeskočit tamhle na druhou stranu. Já už vím. Ale teda proč to začalo? Tady tudy má se to nedá. Tady nic není. No dobře, musím tamhle to přeskočit, jo? No tak jde. Pojď. Hop. Ty vole, moc brzo. Dobře, počkám si. Trošku si počkám. Tak, znova. Do třetice všeho dobrýho, hele. Tak, ready. Ještě ne, ještě ne, ještě ne, teď. Oh, shit, yes, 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 to bylo jako ochloupek. Ty vole, díkej. Díra, díra, díra. Kudy má? Skákej, skákej, skákej. Ty krávo, díra. Díra. Skákej. Good, dobrý. Ježiš. Ty boj, dobře to odtlačil. Hotovo. Jsem safe? Jsi sem safe. Nic nevidím. Nic nevidím, ale je to 25-18, kámo. No chance to win. Rozsvítí někdo, nebo? Čekaj. Jsme tady jak v pytli. A? Už? Moje. Ha!
A je to moje. Co to je? Jak to chtějí bomba? To je hustý. Nakopni ho! Mám to. Hustý. No vidíš, to je pěkný. Svítí to a... No to ne. Quill, you okay? Co to je? Yeah, it's just... No, nevím. To je nějaká potvůrka. Dobře. No, přátelé, to je pro dnešek všechno. Za mě rozhodně luxus. Za mě rozhodně luxus, grafika naprosto boží. Ten gameplay, jak se to hraje, super. Za mě jako luxusní záležitost. Myslím si, že tato hra bude dostávat velmi, velmi dobrý hodnocení, protože to se prostě hraje samo. Já díky, že jste si dívali. Mějte se fajn a já se budu těšit u dalšího videa. Čau. Old cleaner bots. You don't know.